Lidi, já vás vítám dnešního videa a dneska si zahrajeme Play vs Zombies. A Play vs Zombies taky vyzkoušíme. Uvidíme, jaký to bude. Ano, Dominik 456. Aha, oni nám teď budou ukazovat tutoriál. Takže musíme počkat. Jo, takhle pomalinku budeme získat tady to nemůžu. Jo, už jsem. A takhle můžeme naklikat pořádně. Mezi tím, co oni ho střílejí, tak můžeme to sbírat sluníčka. A ne. Aha, promiňte. To jsem nechtěl. Takže nám to dává jen 25. A uvidíme, jak se to povede. Nevím, kolik tu tutoriálu bude. Zřejmě hodně. Když na to tak koukám, tak si uděláme jen tutoriál. Dneska ukážeme ty tutoriály, potom příště. Aha, no tak to si dáme ještě jeden level. Jeden level si dáme ještě. A tady už to bude po 3. Aha. A tady ty by měly dávat tady ty sluníčka, prosím. Můžu? Jo. A musíme takhle. To je jednoduchá hra. No. A to se bude postupně možná mít. Přemýšlím. Mohli dát jako, že za ty kytky bude více. O ne, sluníček. O ne. On jde špatným směrem. Sakra. Nice. Easy. Chráníme tu už 2. Ale potřebujeme ještě tu 3. A to. Takže teď nespěchat, protože už to máme všechno navyklý, že už to, promiňte za menší opravu. A oni nezačali chodit prostředkem, no už. No, většinou chodí prostředkem. No, takže oni se rozjeli takhle a teď pojede to všude. No jo, pořádně koste je už. Pořádně. Ty se nedostanou nikam absolutně skoro. Já to tak zbožňuju. Tohle teď se užívat jejich utrpení. I když jo, trochu to je šklivý, ale tady když můžem přesolit takovéhle nějaký. Prostě ten vývojář udělal i 2 a Heroes, ale řekl jsem si, že to dám taky. A až jak dokončíme možná 1. Tohle to jako by vás to bavilo. A vím lidi, dneska to je, co je tady to, tady to nechci.
Jsou tu achievementy. 15, aha. 15. Jo, achievementy. To i ty tři mají achievement. A doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dávat lajky, odběry, zvonečky. No a já se budu těšit do dalšího videa. Tak zatím, čahoj.